Tak byl to naraz větší fofr jak cesta na Bajkal, ne? No právě, že to je potřeba zabrat hned od začátku až do konce naplno. A to já radši rozvážně, jo, šetřit silama, rozvrhnoucí síly. A tady toto prostě musíš hned ze začátku vydat ze sebe všechno. A to já nedovedu, no, já spíš pomalejc a dlouho, no. Narazili jsme na cestování. Nejdelší cesta 8300 km na Finisterre a do Santiago Compostela v 94. Ale rok na to Víťa dostal příjezd cesty kolem světa a to už jsem byl úplně, to už byly jiný dimenze, že já jsem 8300 km a on 50 000 nebo tak nějak. Byl jste taky na kole na Islandu? Na Islandu, jo, loďo, tam to bylo, to zabralo taky skoro 3 měsíce, protože jsem tam měl lodí. Stavovali jsme se na Faerských ostrovech, pak 5 týdnů na Islandu a zase lodí zpátky a do Norska a z Norska zase dom, to bylo asi 6,5 tisíce kilometrů. Ano, máme zemitěže, to tam to je číslo 23, Matoušek Kišnová. No a oblečení tady do Malostovic jste se oblíkl zcela na lehko. No, tak. Ale na ten Island taky na lehko. Tam jsem toho bez toho oblečení. No a jako racionální člověk jsem si tam bral takový svetříky už hodně jetý a při návratu do teplých krajin jsem je odkládal do popelnice, takže jsem odlehčoval za jízdy, jsem odlehčoval batožinu. A na Bajkal nebo do těch oblastí asijských jste zase ty svetírky sbíral, ne? No, on stav je ten, že toho oblečení je mezi lidma tolik, prostě marketingáči nás dobře berou hákem, že nám sugerujou, že jak něco vyjde z módy, tak je potřeba to obměnit, že? A tak jsme se vrátili zpátky na Vavřinecké horové kolečko. Jak se vám jelo? No, jak říkám, bylo to strašně rychlý a to mě nesedí. No, musel jsem vlastně usilovně dupat do pedálu od začátku až do konce a ke koncu jsem si připadal svěžejší než předtím. Mám dojem, že to poslední kolečko se mě skoro rychlejší než to první. Pavel Belák vyhrává sporta z Petrny. Výborně! A 32 tučan. Pozor. Takže v kategorii dětí a rodičů zvítězil Marek Klofera z Brna. Na druhém místě Martin Mecero. Na třetím místě Štěpán Brázda. Na čtvrtém místě Dana Nováčková. Na pátém místě Tadeáš Valenta Šebro. Na šestém místě Kristýna Poláčková ze Zlína. Na sedmém místě Valerie Šmigurová ze Zlína. Na místě 8. Karinka Ramplová z Malostolic. Na 9. místě Jana Polášková ze Zlína. Takže na prvním místě u dívek v kategorii do 10 let se umístila malostovačka Veronika Kozelková. A hlavně ta jednička si stoupí. Na druhém místě Denisa Odehnalová, rovněž Malostovic. Na třetím místě Lucka Kořelková, rovněž Malostovic. A po levé straně si stoupili Kateřina Podborská, také z Malostovic. Tak teďka dostanete něco na památku. Tak děvčata, bylo to pěkné, děkujeme vám za účast. A zúčastňujte se dále dalších sportovních soupeřů. Kluci, nejlepší Vojtěch Rivard.
Jasně z Malostojí. Na druhém místě Libor Marej. Taky z Malostojí. Na třetí místě Laďa Vyhnal. Z Malostojí. A na čtvrtém místě Daniel Polášek ze Zlína. Tak chvíli počkejte. Těšíme se na zelenou a věnujte se sportu i nadále. Děti 11 až 15 let, protože prý jste všechny překrásně závodili a bojovali jste ze všech sil, všichni dostanete nějakou cenu na dnešní den. Takže děvčata mají přednost. V děvčatech zvítězila jediná odvážná školačka, Alena Vyskupová. Vystup si na nejvyšší stupínek a dostaneš panátku na dnešní den. Tak a po druhý si vezmi sebou nějaký kamarádky. Jo? Jo. Děkujeme za výkon. Takže a kluci, na prvním místě Jan Švanhal. Na druhém místě Petr Kolář. Ten první je z Malostoric, je lepší než Tišnovák, Petr Kolář. Na třetím místě Jakub Hlináček, Malostoric. Výborně. Na čtvrtém místě David Grimwald z Malostoric. Na pátém místě Matyáš Los, taky z Malostoric. Na šestém místě Igor Grimwald, Malostovák. Na sedmém místě Ladislav Odehnal. Na pátém místě František Baloga z Malostovic. Tak pojď. Na devátém místě Libor Odehnal z Malostovic. A na desátém místě Michal Přeta z Brna. Změna. Tak. Tak si chvilku počkejte. Pan Hejtmánek, pan Šašek a Marek Rampula vám předají ceny. Takže kluci, děkujeme vám za předvedené výkony, těšíme se na zelenou a sportujte ještě více. Ta starší kategorie zvítězila Zdeňka Horáková z Ústopečí. Tak, výborně, tak se to dělá. Ty ženy mladší, blahopřejeme. Na zelenou. A ty ženy mladší a dívky. Na prvním místě se umístila Ivana Popková s Kuřimi. Na druhém místě Jarmila Marková z Malhostovy. Na třetím místě Lucie Rováčková z Brna. Na čtvrtém místě Petra Humbálková od Rokovice. Takže bojový výkon. Děvčata, bylo to pěkné, děkujeme vám za předvedené výkony. Na zhledanou na dalších, nejenom cyklistických akcích. Tak, a máme muže.